I don't see the shrimp. What do you mean? Doesn't it look like it's coming towards me? There is an Move it, incline. move it. Yeah, because there's something on the bottom, in the ones in the back, there's something extra there. Look. Oh, Isn't it shut supposed to be up! the other way around? I can adjust them. Okay. So we don't. What do you mean? Ne, lepidlo ne. Žádný lepidlo nebude. Hele, ale jako divili byste se. But the screws are still not screwed in, no? Hele, já už jsem nosil, Granko, to stačí. Já už jsem odvedl svoji práci při nošení. Paní Dastová ti zavolá, Granko říkala. Když bude potřeba. Tak, pořádně to tam pěkně dopředu. Tam tamhle nějakých svých kamarádek, aby se s tím popasovali. Moc se s tím nepopasovali, kusí teda. Já bych pomoc šel, ale já jsem bohužel busy, Granko, to víš. Vy to vidíš. Tyjo, kdyby mě nebampnul, kdyby mě nebampnul, tak jsem to možná měl. Aspoň jeho bumpni, když nic jiného. Granko, co kdyby si pomohla ty? Tady sedíš pod stolem, zapojuješ lampu. Místo toho, aby si pomáhala. To se to potom radí pěkně. Paráda, to bylo přesně tak, jak jsme chtěli. What was the next step? To adjust the height? Yes. You didn't. I didn't read the picture. You didn't read the picture. The instructions properly. Yeah, but when I take it to the heart, so that's gonna be for you. What do you mean that's gonna be for me? Say that at the beginning. Like, don't screw it too hard. Don't screw it up. No. Seriously, because I didn't know they would ask me to unscrew it afterwards. You could make a show of you building furniture. I think people would watch it, eh? But I think in room. No, we're not screwing it to the wall. Nedíval jsem se Lazarusy, ale kouknu se, já jsem na to úplně zapomněl. Ale teď jsi mi to připomněl, tak se na to podívám. Na skrýny z karetního Isaaca. Tady to je v pohodě. Tady s tím si nemusím lámat hlavu. What a save. If something is straight. You mean a level? The calibration, but a level? No, I don't think we have a level, no. We need to do our Whew. Vidíte, co se tady děje, jo? V tom Rocket League, tady před váma. Chudák Dust tady má infarkt každou chvíli. Hrát tady s takovýma trotlama, to je opravdu jako... ASMR building furniture stream? Jakože bychom úplně vymysleli novou Twitch kategorii, jo? Furniture building. Wow, what a shot. Kdybych nás tady nezachránil, tak už prohráváme určitě.
Ale každý Lego je pro dospělý, Granko. Záleží jenom na tom... tohle trošku chodilo na mě. Aspoň do strany. What happened? Mistakes were made? What do you mean we are missing two holes? We are supposed to make holes? You didn't look properly at the instructions. So good luck. Good luck. Maybe that's why it is Oh no! Probably. And I had it done and it was so broke. This pain I did on my own and it just broke it. Oh no! Well, you still have plenty of time to rebuild it. I know. Yeah, it was. I agree. Until it wasn't. Well, I have an idea. Nevím, proč jsem tam skákal ten zlo, co je do toho hra. Let's get disassembling. Co mě nejvíc bavilo, kromě Isaaca, řekl bych, že asi Nuclear Throne. Ten byl taky super. Nuclear Throne mě hodně bavil. Jako roguelike. Řekl bych. To je a Spelunky. Ty byly taky hodně dobrý. Ty původní. Do dvojky jsem se už úplně nějak jako extra nedostal. Snažil jsem se je hrát, zkoušel jsem, ale... Jo. Husky, ahoj, zdravím tě. Nicméně Genshin úplně není roguelike. Spelunky byly těžký, jo, ale jako hele, to ono i Isaac jakoby je těžký, no. I když je fakt, že Spelunky byly asi těžší, bych řekl, na ovládání. Než co byl... Než co byl třeba Isaac, mi přišlo. Protože samozřejmě jste to tam hráli na gamepadu, i když to můžete Isaaca hrát taky. A celkově to ovládání bylo o něco málo složitější, bych řekl. Wow, what a save. Koukejte na to. Je fakt, že Spelunky byly jako na čas byly do určitý míry. Nebylo to úplně extra nutné soustředit se na ten čas, jo, si myslím. Ale byl tam ten duch, to je pravda. Nějaký jako... Nějaký jako efekt času tam roli hrál. Ale je zase tak jako extra velkou, ne? Bumpni našeho. A nech si to hodit do naší brány. Tak. Ideálně. Akorát podle plánu. My bad. To by se líbil první díl Spelunk víc než druhý? Hele, jako... Já ti to řeknu asi takhle. Když jsem začal hrát druhej, tak mi to vůbec nešlo. Protože už jsem zapomněl celý to ovládání. A neměl jsem trpělivost na to,
A na to se to naučit, což si myslím, že byl můj hlavní problém se spalankama dvojkou. Second, no? Bampuj, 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 kde seš? To je taky dream team tady, ty dva, co jsem dostal. Careful, there. Careful! I have it. You have it? Yep. Are you sure? Yes. No to jsou. Tady ty dva mi byl čert dlužnej. Pojď. Od paní Dastový nedostal jsem nic, že jako říkal jsem, nakupovali jsme věci v IKEA. A paní Dastová teďka to začala. No, I'm not talking about that. You need to. Tiny. You need to look really, really carefully. I know, but it took my time today, and I was like, wow, Jesus, super proud of myself. Well, you did well. Já myslím, že tady ty hráči hrajou proti mně. Hele, nebyl jsi jediný, kdo to říkal. To, že bych měl začít skládat nábytek tady. Jako na streamu. Pořád ještě můžeme vyhrát. Já myslím, že to není úplně nepravděpodobný. Zkusíme to. Ne. Paní Dastová věděla, do čeho jde. Paní Dastová věděla, že streamuju. Takže věděla, že jí nikdo pomáhat nebude. Tak. Máme tam další gol. Tak teďka už to chce jenom jeden. A máme to. Jo, on je nějakých totiž 908. Aha, no to je nějaký diamond. No tak to se nedivím, jak můžeme hrát proti Diamondu. To je trošku nefér. Všichni jsou takový, jakože mi přijdou, že jsou trošku v ranku, ve kterém by být neměli, ale to nevadí.
A tady ty dva místo toho, aby hráli, tak si tady povídají spolu. To je taky vždycky parádní. No. Tak to bylo na rozehrátí, ne? Já se nevymlouvám. Všichni vědějí, jak to chodí v Rocket League, ne? Taky jsme ztratili jenom 5 bodů. Což je kvůli tomu, že byli tak vysoko. Neboj, Granko, tvoje místo pod stolem tím nikdo nezabere. Nemusíš se bát. How are the repairs going? No, I need to run a screw on one side. Because he's tied already, so for me to change that, I need to... So close, mate. So close. No jo, no jo, koukejte na něj. Das to tam urval. Hele. Boom. A 3 tam byli v brance. Ani jeden z nich to nechytil. Jako podařilo se mi to? Tak. Jako co víc ty lidi chtějí. Před prázdnou branku to měli. Ne. Da si s nima pohrává, koukejte na to. Pink. Boom. Nevědějí, co na ně přišlo normálně. Au. Tak co bude? Děláte s tím zezadu. Kočko, jdi do toho. Dobře, kočka. Vidíte, tomu by se hodili kočičí ouška. Au. Dobrý. Jsme se tam trošku srazili ve vzduchu, ale to se občas stane. Tohle nahraju přímo mě. No, jako bylo to přímo mě. Tak. Kluci, ale. Opatrně. Za 2 dny končí sezóna. Ua, ok, my bad. Jsem se zrovna díval do chatu a dopadlo to takovouhle tragédií. Za 2 dny končí v Rocket League sezóna, takže se bude všechno restartovat. Ani nevíte, jak se na to těším. Protože jsem byl zaseklej tady na té úrovni. Už hrozně dlouho, já bych tak rád... OK. Víte co, já jim to nechám. Teď to oba dva minou. Tam narazí do zdi. A nemám boost. Nemám boost. Kde boost? Kde boost? Hele, těch 800 mám ve dvojkách, no. Ale ne ve trojkách.
tam to je bohužel těžký, no. Tam jste hrozně závislí na tom totiž, jaký spoluhráče dostanete. A když jsou tamhle ty, podívejte se, jak se tam potom honí oba dva. To je občas radost pohledět tady, co se na tom hřišti děje. Jako i z mý strany teda občas. Zase. Neskákej tam. To může dopadnout vždycky jenom špatně, když tohle dělají lidi. Když tam takhle skočej tomu druhýmu. Ty ono, tak to jsem mu nevěřil teda ani za mák, že to chytí. Ale překvapil. Pojď. No jo. Uch, teda, ale jakože to zabralo nějaký čas, než jsme se k němu dostali. Ne, já nepotřebuji dávat. Já už jsem dal 2416, jsem daleka nejlepší. Já už tady nepotřebuji dávat víc gólů. Já už bych jenom okrádal tady svoje spoluhráče o to, o body. Pojď, máš to tam, hele. Viděl jsem tě tam. Podívejte, už tam zase. Už tam zase dělají ty své zlotřilosti. Nevadí. Takovej jednoduchý zápas to byl. To by člověk neřekl, co? Prostě stačí hrát úplně normálně, jako normální člověk, nedělat blbosti a vyhrajete každý zápas. Jenže samozřejmě někdy je to jednodušší říct, než učinit, že jo? Vy to všichni známe. Tyjo, 16 000 Magic Dustu, jo? Děkuju. Tak to seš boháč. Granko, řekni mu, kolik máš ty. Radši to prostě odpálím pryč. A. Když nevíš, co s tím, nakopni to dopředu. Tak, do rohu. Tak hlavně do rohu. To ale musí mít někdo z našich tam. To je jako já. Nemůžu být úplně všude zase. Snažím se, ale nemůžu. Jako zatím to vypadá, že jsem všude, jo. $32,000 Granko, no vida. Co, tam už dál nemusím, tam už bych s tím stejně nic neudělal. To si mě obehrál dobře. Mého Granko kdysi uměla dobře sázet, no. Já to věděl, že to načutne dopředu, že na to stačilo jenom počkat. Já jsem teda udělal to samý úplně, jo, ale...
Hlavně mi tam do toho prosím nikdo ne... Tak teď někdo... Tak nikdo? Aha, nevadí. No to je pěkná střela. Já to tam pošlu znova před jejich bránu. Teď on to pošle, tak. Ten tam letí teda, ale... Jsme tak jako vystřelili jeden za pomocí druhýho. Ne. To byla chyba. To byla, když jako ta nahrávka byla hrozně... Hrozně rychlá. Tam nechám jít tamhle toho Frenchíka. Bumpneme aspoň toho jeho. Dobrý. Ne, já potřebuju boost. Nět boost. Nět vojna. Proč tam nešel ten náš? Tak. Pryč s tím. Pryč s tím. Huh. Huh. Tak, klid. No jo. To byla střela. Podívejte na ní. Levej horní růžek. Absolutně bez šance. Hlavně si nenechme dát góla teďka. Jo. Přesně tak. To byl takovej taková náhodná střela. Jako povedla se mu. To ne, že ne. Ale byla náhodná. Uf. Uf. Já fakt nevím, co se tady po mně už víc chce v téhle hře. To si dělá ze mě srandu. Podívejte na to, jo, koukejte. Co tam dělali? Se tam modlili spolu. Zas na druhou stranu já si myslím, že já jsem hrál dobře. A to je všechno, co potřebuju. To je to jediné, co mě těší. Hele, to nemělo ani šanci dostat se do mý vlastní brány. Tak pěkně to chytit. Modlili se málo, je to pravda, jako jejich víra nebyla dostatečně silná. Bohužel, no. Bohužel. Jako občas můžete v té hře udělat pro svůj tým absolutně všechno. Zachránit ho před tisíce gólama. Dát všechny góly. Ale to ještě neznamená, že potom do toho nepřijdou vaši spoluhráči. A všechno vám neskazí.
double block, vemu boost a makej zpátky. Jediný problém je v tom, že tam jako vidíte to, jo? Vidíte to. Já doufám, že jste to všichni viděli. Já tam ani nemusím skákat do tohohle. Protože pojď. Tak. To snad není možný. Já tady prostě hraju. Pojď. Já fakt nevím, jako tady škoda mluvit. Vidíte to, jo? Já tomu prostě nerozumím. Ten tady si couvá někam. To je jak... Kdyby to ty lidi hráli poprvé v životě, tuhle hru. Zase nemá šanci do toho trefit zase. Jediný štěstí máme, že oni teda taky nejsou žádný Anton Špelec, ostrostřelec, takže... Pojď, tref se do toho balónu aspoň, dobrý. A už se do toho netrefují po druhý a Dust to vsítil. Huch. To teda jako byl boj, ale to ne, že ne, jediný místo, kde bylo volno v té bráně. Tak já jsem to tam poslal. Huch. You need a second hand? Tak, žádný takový. S tím se na mě nepřijdeš. Careful! Bumpní jeho. Tak, odstřel to pryč někam. To se odrazí. On byl ale o něco rychlejší. Ne, já tam nejdu, protože tady ty trotlové jsou schopní si to vrazit zpátky do brány naší. Ne, ne, já tam nejdu. Proč tam... Já tomu tak nerozumím. Pryč s tím. A to je gol. Oof.
Need some help?